vozidla. No, jak vypadá hasičské auto, to je dobrý základ. No, to je, já nevím, jako znám nějaký ty věci, jako. Já nevím, tak, má to dvě nebo čtyři kola? Čtyři. Kolego, paně. trošku úroveň. Já to dělám za tebe, takže buď rád. No, tak se pozdělo odbornosti. Co? Tak mi teď, dobrý, asi víte, no. Tak jaký jsou typy hasičských těch, jak se to jmenuje? Hasiči přístroje, hasičák, víš? No, přesně. No, tak to můžu povídat do aleluja, můžu? No, vlastně, já nemám moc času, ale on určitě jo. Začni, jaké jsou typy a způsoby použití, klasika. Jo, dobře, takže vodní hasičský přístroj. Ticho, paně, prosím, já tady říkám tady pánovi, ne vám. Ale jo, já asistuju, já jsem jeho asistentka. No to... Sekretářka, uklízečka, umývačka. Dobrý, já můžu začít říkat ty hasičský no, přístroj. No, říkej. No tak těžko, prosím. Takže, já nemůžu. Ano. No spolu, já jsem se ptal už před týdnem, akorát se tady rozrušujete. Tak, vodní hasicí přístroj, práškový hasicí přístroj, pěnový hasicí přístroj, no a potom jich je spoustu dalších, ale tady to jsou takový ty základní. No potom je takovej CO2 a potom ještě nějaký. Dobrý, to potřebujeme ty základní, protože asi k ostatním se moc stejně nedostaneme. To je spíš na speciální zásahy, ale tak čemu se můžou nebo nemůžou použít, které typy? Tak vodní se nesmí používat na elektřinu, to je logický. Práškovej se používá na elektřinu a pěnovej ten se používá převážně na zadušení jako toho ohně. Jenom jak to mám vysvětlit, jasný, tady to vysvětlování jde blbě. Jasný, a víš jaký, k čemu se výhradně používá vodní? Kouchy, co jsem našel? A ty jsi nečetl oběžník, viď? Co? Já? No. Já to ukazuju jenom, já prostě jak to vypadá, jestli ho spustíš, tak si ti strhnu z platu 15 stovek, jo? Doslova já plat, dostávám 40. No, tím už pro tebe, protože ti to strhnu. No. To znamená, že nebudeš týden dostávat plat. Nepoužij třeba, uklidni se. No, tak to, co dál? A na co se primárně používá ten vodní? Na štěpku a na oheň jako dřevin. Jasně, primárně na pevné látky. Uh-huh. Tohle si to stačilo říct. A na co se používá ten práškový, tohle to asi nebudem řešit. A dobrá, hasiči přistřelujete. To se používá na benzín, myslím. Jo, jasný, tohle to asi víš. Přijedeš, dejme tomu, k dopravní nehodě a bude tam převrácený vůz na boku a vevnitř je posádka a nezajímá nás zdraví, ale zajímá nás bezpečnost a bezpečnost při zásahu a bezpečnost hasičů při tomhle tom zákroku. No. A co mám jako dělat? No právě, co máš jako dělat, no? No, zajistil bych vozidlo, aby to třeba nespadlo, i když tam bude les ten hasič pro ty. Jasný, jak se to dělá, víš? Vezmu se takový ty podpěry z toho vozidla a upevní se to jako na stranu toho vozidla. Já nevím, na jakou stranu právě, že jako... No podle toho, na kterou budou obrácené, to stačí říct úplně jednoduše, ale vůbec se nevzrušuj, jo, v klidu, prostě je to úplně obyčejný pohovor, ty to víš a nebuď z toho vynervovaný, prostě řekni, jak to je, jo. Zatím si budeš dobře. Prostě to chce říct tak, že seš... Jo, dobrý sekretářko, prosím, nechcete jít tam za dveře. Z vás mám trému, ne z jeho a z těch otázek. Jo, tak jak pokračujeme dál, auto máš zajištěné, máš tam lidi vevnitř, potřebuješ udělat ještě nějaké kroky, co se týče bezpečnosti a nějakým způsobem vlastně vyřadit z provozu aktivní a pasivní bezpečnostní systémy ve vozidle, že jo? Dám baterku, otevřu kapotu nějakým bezpečným způsobem a vyndám baterku, přestřihnu drátky a tady ty věci. Aby to neudělal nějakou jiskru a potom se ještě podívám, jestli něco neteče z vozidla. Aby mi to tam náhodou nezašlo hořet. Já vím, co skvěl. A když by si eventuálně potom vstupoval do vozidla,
Tak jaké opatření uděláš, aby si ochránil sám sebe? Vezmu si helmu. Ne, dejme tomu, že tam leží na boku Mercedes plné palby a má nějaké bezpečnostní prvky, které třeba úplně nezafungovaly, takže máš obavu z něčeho konkrétního. Martine nejde. Takže já nějakým způsobem zneškodním. Já tady stojím celou dobu vždycky v tom menu, jestli náhodou nevyjede a to se nejde. Tím způsobem, jak se vyndá ta baterka, tak by tam už nemělo jít. No, zajistí se takovýma speciálníma věcma, že to dáš přes ten volant, přes tu palubovku a potom, až se vypojuje, když tak baterka, ne, protože... Jde o to, dobře, to je jedno. Potichu, mluvím já. Primárně jde o to, že když to vystřelí, tak to nevystřelí na tebe, ale zachytí to ten zajišťovací systém, motor je primárně a jedno, jestli to je před baterkou nebo ne aktuálně. Jo, no tak tady to třeba neznám, protože jsem nikdy moc neviděl. Ano, protože kdyby si odpojil tu baterku, tak si auto může zamyslet, jakože naboural a ty RBB se můžou vystřelit. No, to má no, pravdu. No to ano, to se... Ha, vidíš? Zase mám pravdu. Ale mě rozrušujete tím. Chci tam za dveře. Teď jsem ti zachránil život posádky. No jo, dobře, rozumím, pane. Další otázka. Další otázka je hašení požáru objektu a pohyb po objektu a nějaká bezpečnost taky kolem. A jakže? To poslední? Hoří, bezpečnost prostě obecná, to stejně se ptám, furt se ptám na bezpečnost, jo, to znamená hoří objekt, vevnitř jsou lidi, a ty se potřebuješ dostat dovnitř, nějak se pod v tom objektu pohybovat, jakým způsobem. A co všechno se dělá za úkony, že jo? Dám si hlavně převážně kyslíkovou masku a zapnu si světlo a budu mít u sebe třeba sekeru nebo něčím, čím budu prohmatávat místa a budu zachytávat třeba osoby nebo něco takového. Za sebou budu mít kolegu, který třeba bude mít a budem vyhledávat požár. Vidíš, na toho kolegu každý zapomíná, tohle je další jeden z mála, který si na to vzpomněl. No a koukej teď já, že no. Charlie, Počkej, on ještě nedopovídal, že ještě se musí dostat do baráku a musí se dostat třeba k nějaké té osobě, co tam je. No teď jo, když se dostaneš po baráku, tak, jak... No, to jsem se ho ptal, takže čekám jeho odpověď zatím. Když to nebude vědět, tak můžeš ho zdupat teda. Přijďte chviličku, já něco jenom rychle udělám, jo, jestli nebude vadit. No asi jo. Teď musím jenom tady trošku něco udělat, jenom nebojte se nic. Ale jo, to jsem na chytrou věc, která tě to není život. Nebáte mě tady rozrušovat, to je hrozný. Máma, tady to. Otrava tady ten pan, fakt. Jste to nestihl. Byl rychlejší. Můžem dát povídej. Sedni, Aliku. No. Pak mi můžeš namidlit záda ve sprše, bylo... když budeš hodnej. Pokračujte, kolego. Takže normálně s tím kolegou tam budem vevnitř, budem spolu se komunikovat a budem vyhledávat převážně požár a tu osobu. Jak najdem osobu, tak ji vytáhneme po spátku, že ji budu táhnout takový, chápete, jak to myslím, že ji budu... Jasný. A jak se dostaneš k té osobě, jakým způsobem se pohybuješ po objektu? Skrčený. Padne! Reálně, no. Doporučení je po čtyřech, ale skrčené je taky správně, hele. No, špatně. No, ale... Po čtyřech mi to asi úplně nepůjde. Tady, mě to nějak... Důležitý je pořád se dotýkat jednou rukou nějaké, protože kdyby ses dostal uprostřed toho dýmu do prostřed velké místnosti, no. tak se můžeš ztratit. Co? No, tak budu skrčit. A tam se... No ale tam jde o to, můžeš se ztratit v té místnosti a potom se, ne, jako, je to, můžeš se potom i nedostat ven. Takže vždycky být u stěny, i s kolegou.
správně? Čali. Výborně. No, když jdeš dovnitř s dýchacím přístrojem, tak jaké jsou podmínky pro cestu zpátky, jakoby pro ten hasicí přístroj, co se týče množství vzduchu? Dýchací přístroj, promiň, já jsem se zamyslel. Jo, v pohodě, já jsem se zadíval. No, měl bych ho mít, jakoby, furt se zaplej, ale nevím teďka, jako, jak mám vysvětlit tu otázku. No ne, tak vlastně, když půjdeš dovnitř, tak ho, když půjdeš dovnitř, tak vlastně ti ubývá vzduch, že jo? Tak kdy je takový doporučený navratový bod a co bys měl nějak dodržet? Set minut? Nebo 10 minut nějak? Ne, je to úplně něco jednoduššího. Jako časová doba, kdy tam můžu být, myslíte? No prostě v jakém bodě by ses měl navrátit, že usoudíš, že hele teďka už je vhodná doba se vrátit, protože prostě mi nějakým způsobem dochází vzduch. Podle času bych to měl usoudit jakoby i a bych měl odhadlit jako ještě jak mi to tak vydrží. Třeba budu tam 5 minut a kyslík můžu mít tak na 10 a cesta zpátky bude trvat 4 minuty, protože už ten prostor třeba... No tak jo. Je to tak, že pro vracení bys měl být víc než polovinu. Jo, důležitá věc, že si navzájem s kolegou, když si říkal toho kolegu, kontrolujete kyslík, jako kolik toho tam ještě máš. Pro cestu zpátky bys měl mít dvojnásobek toho, co jsi šel tam, jo? To je pro každého něco jiného. Každopádně, když půjdeš tam, vydýcháš, já nevím, 10 litrů, tak na zpátek na vracení bys měl 20. Víš, kolik je v lahvi, když jsem to teďka řekl, víš, kolik je v lahvi plus minus litru vzduchu? Říkal, počítej si to. 30. Jo, 30. Ty mu radíš ještě blbě. Ne. To on mi radí blbě, tak počkat. To se nedělá. To se nesmí. Nemáš podvádět. To je chyták. A stojíš vždycky za svůj názor. Jo, to byl chyták, protože jsem to řekl úplnou blbost a uvědomil jsem si to, ale prostě jsem to vzal jako příklad, takže jestli víš, jak to je reálně. No, mělo by tam být asi tak 5 litrů, ne? To taková nálohy není tak velká. 6-7 litrů, no. Aha, tak to je... Není to velký jako PET lahev? No... No, možná když by vzal tu 2,5 litrovku, co dělá třeba Coca-Cola, tak asi jo. No. Ale pořád je tam 7 litrů. Ale jakoby, jak se to řekne... ten vzduch má vlastně jinačí hustotu, než je normálně voda, nebo to mám vysvětlit asi, že? Ježiš, no, to ještě je tam 1,7 litru stlačeného vzduchu a takže když bych byl, počkej, možná, ne, neřeknu ti to úplně přesně, ale 7, je tam třeba 2000 litrů jakoby na dýchání s tím, že prostě v té lahvi je to na 7. Mm-hmm. Jo, osobně když jsem začínal, tak jsem si myslel, jaký jsem machr. Dělali jsme cvičení tamhle, co se prostě dělává na zkoušku dýchací techniky. A běželo se 2 minuty na páse, 2 minuty na nekonečných schodech, jestli ti to něco říká. No. A potom jsme šli na polygon. V tom polygonu jsem byl celou 1 minutu a došel mi vzduch. Jo. A ten machr prostě, to byl prostě začátek. Ale fakt mě rozrušuje, to je hrozný. Je to strašný. Už asi pět jsem ti poradil. Jo, ale on vám za to namidlí záda, když na něho budete hodný. Ne, to nechci, to si umím udělat sám. Jo. Od něho. Tak to je dobře, protože on vždycky to... Tak jo, tak vy budete teda praporčík a tady je kolega Rotný.
Tak jo, no, tak, to se mi líbí. Ne, dělám si srandu. Vedu toho. Žádnýho praporčíka. To je moc velký. Ale aspoň do toho síra bys mě mohl dát. Sýra máš zarávkem, prosím tě. Co? Co? Dej mi do toho síra. Dělej. Tam, pokračujte dál, prosím, pokračujte. Prosím. Takže... Síra nebo Jenkýho? Já ti dám Jenky. No, těsně vedle. Ohoj, ohoj, ještě, že jste se netrefil. Dobrá, takže no, aby jsme to uzavřeli, tak co se týče těch odpovědí, tak ty byly správně. Mm-hmm. A já bych to úspěšně teda uzavřel. A klíče, to bude trošku problém, protože nám došly kartičky jakoby, nebo respektive ty... Klíčky. Vzorové klíčky, no. Přesně tak. Ze kterých se bychom vám to udělali, takže já musím dát žádost na město, aby nám dali další klíče. Já tam dojedu. A... Tak na samou úplně ještě bude klid. Nevědu, protože nemám klíče. Co? Tak nic, no. A já se lekl, že bude konečně dělat něco toho užitečného. Ne, už jsem tam včera byl a choval jsem se dobře. Už dneska. Pamatuješ? A nebudu mít klíče na otvírání, že? Nebudeš mít přístup k vysílačce, nebudeš mít přístup k autům, nebudeš mít přístup k bátům, nebudeš mít přístup k něčemu. Aha, tak. A nikdy z pečingu. Jo, super. Takže budeš odkázaný na mě. Hm. No tak to ne, no, to se mi moc nelíbí. Ne, můžu se zeptat, jak to bude s vozidlama, to prostě každý člen své vozidlo, ne, když tady je... Ne, je tady firmní garáž, o který se... Stará pán Pepík, můžu vždycky poděkovat a umej. Poprosím tě, dej mi na papírek, mi napíš jméno, příjmení a případně číslo občanky. To zjistím, jak. To jsem, jo, to, jo, tady to, jo. Víš, jak bylo hezký síra jedna. A vidíte to? 39, Jan Ivanovič. Číslo občanky. Jo, vidím. A kde je tady to? To je teda tady pan Charlie? Johnny. To je Charlie? Ty už ses tady pokazal. Procházel ses tady po stanici nebo ještě ne? Já ho projdu. Neprocházel. Tak ho provedu. Já to udělám, a rovnou nebudu znásilníš. Jdem do tý sprchy, Čány. Co? Co? To nemůžete. Ale můžem všechno. A jinak, když půjdeme tady rovně, tak jsou tu hasicí přístroje. Máš vysílačku? A vysílačka tady. A ona ani stejně nemůže, Charlie. Takovouhle? Vysílačku? Charlie, on vím, nemůže že... na čtyřku. Já vím, ale bude moc. Až bude mas, tak je to k něčemu. Ale může mít vysílačku, že jo? To jako není nic proti ničemu. No teď jo, já nic to říkám. Já nevím, no jdeme, ty do toho tady kecáš. Máš nějakou, tady máš nějakou, jenom to není pitný, prosím tě. Tady jdeme, máš takovou chodbu, tohle, tudy. Tady máš prosím tě posilko. Pitná dokonce. Jdem teď tady. Tady jsou zachutí. Tady, asi tady už je pitná voda. Tady doprava. Jsem tě dlouho slyšel, tak jsem mě tady.
tady je... Nic. Tady je hlavní část. A potom až dostanu klíče, kde jsou... Pepíkský, tady je Pepík. A potom vysílačku a tady ty věci, to si udělám přes normální, že? Jo, vysílačka 4. Jo, tak teď ho ještě nemůžu. Charlie? No. Už jsem zase udělal práci za tebe. Tady jsou přehlíkárny. Jako a kdyby ses neflákal a dělal patrolu, tak by to bylo lepší, ale ty se tu flákáš, předvádí se, viď? Před nováčkem. Já se nepředvádím, já ti pomáhám. Ty počkej, Charlie. Je kompany nebo fire? Fire zatím. Dobře. Pojď. Jako fire, no, já mám taky. Máš žlutou helmu. Normální oblečení. Tady je oblíkárna někde tady? No, ještě ne. No, takže budu, když budu muset to vědět, proč jít, tak budu musíš tam dostat. No, prosím tě, yes, máš jí zásahové oblečení, nebo jenom tohle sto civilní? Mám zásahové oblečení v obchodě. Jo, takže jsi vybavený. Jako... Jo, jo, sam. Rozumím. Kdybys potřeboval, tak hele, potom domů přijít patrouku. S fakturou. Jo. Hej, tak počkej, jak jsi taky peníze? Tady se platí. Tady se platí, no tak já budu hodnej na Charlieho. Co? Ale tak já to nepotřebuji platit. A možná dostanete odměny, když budete hodní. Já tady makám úplně nejvíc teďkon. Já vám nevěřím. Tak se koukej na mojí dokumentaci, jo? Ne, já vám tady pan Čepřík. Dneska jsem byl u bouračky, jo? Tak si koukej. Dneska jste byl u bouračky. Ano. Jedno auto na ruby, druhý v něm. Jo, jo, jo. Tak se koukni na dokumentaci. Zajímavý pohádka. Tak se koukni na dokumentaci. Tak co, jdete na tu patrolu, nebo se to budete vykecávat vy dva? Jdeš taky? Ne, já se vás budu kontrolovat přes vysílačku a budu vás šikanovat. A mě? Dobře. Pojď ven. Budu tě hlídat, jestli si ho nahoru někde nestratil, nebo nevyklopil v zatáčce. No. Jo, v pohodě, já umím řídit. Já nevěřím, že on umí řídit. Já taky ne, proto říkám, že bys měl být na vysílačce. Pojď, on je tady sám. On si vzal autíčko. K2, vysílačka, check. Company 9, check. King 2, konec. Jo, wejs. Kocorku, ty mu to zase budeš běhat po klávesnici, viď? Stopilo. Tak vše. Já musím nějaké.
Tak jo. Company 9 na Kinga 2 za chvilku 1. Já ti dám za chvilku 1 napřímo. Můžu tady s kolegou jít vyměnit na MSK nebo někam na veřejné místo ty hasičáky? Zamítá se, nejprve se to musí domluvit a potom to půjde, protože tam je celá revize budovy v tom. Není to jenom o těch hasičácích zatím. Hase 4. Končím. King 2 na patrolu. Jestli zatím je ve městě klid. Tak... No až na to, že teď tady auto přešrotovalo autobus policejní a on co je pro jenom jednu. Tak asi. Jestli nemáte co na práci, protože je ve městě klid, tak jsem dostal hlášení, že tady někomu uletěl papoušek. Tak ho můžete zkusit odchytit. Přesně. Kde přesně mu to uletělo? Prej poletuje někde po městě, naposledy byl viděn někde v okolí sídla taxislužby. Asi protože tam není takový provoz. Taxislužby jede tam. Že prý by měl mít duhové zbarvení a měl by být sprostý, pokud ho potkáte. Tak se služby, nebo jak jsi říkal? Ano, potvrzuji. Co to je tohle to prostě? No, super. A nic mu nebude, tam kod 2, zmizte. Zmizím. Dobrý. Charlie, prosím tě, kolega si by musel dát přesně. Potěku, takže jdu ho najít. Co se ztratilo kolegovi? Prosím. Už já spím. Se to, máme tady interní věci. Tak to úspěšně spadlo. Nevím proč. Nevím proč to úspěšně spadlo. Se omlouvám a chvilku strpení. Čekám, až se tady vyřeší. Vyřeší. Že 5M stop working.
Tak jo, tak se omlouvám. Nějak to spadlo do chybové hlášky. Už se loguju pomalinku, pomalinku zpátky. A... Proč jsem měl na ty M-ska? Protože jsem tam chtěl vyřešit squad team, aby jsme si domluvili nějaké podmínky, třeba protože M-ska mají asi nové vedení, co jsem tak pochopil, tak se s něma přeptat a zjistit co a jak. No tak to konektní konečně, jsem se špatně na té jednice, protože jsem to měl minimalizované, ono to nějak jako, zjistil jsem, že to úplně hnedka na první dobro nepustí do hry, když to má člověk minimalizované a pak se dějou pekla. No tak, šupkej. Prosím. No, máme to. To znamená, že tady to, já si to můžu zatím udělat vlastně, můžu si to zatím udělat, kde on je? Tak jo, tak už to vypadá, že jsme připraveni. Doufejme. A spadlo mi to. Spadlo to, takže se připojuji zpátky, za chvilku tam budu. Kam jsi šel, tak se padlo to, hodilo to chybu jako kráva a vyhodilo nás to ze hry. Tak jo. Jsme doufám zpátky. Teď nevím, jestli jsem...
Zdravím, zdravím. Chvilku vydržel, to musím. Musím to přeparkovat to auto, ty pako, asi to nemůže stát jen tak. Kolegu si ztratil teda, říkáš. Nová práce, zkáčka. Tak jo, no. Ale tu je bankomat, co si nikde všim. Dobrý den, dobrý den. A tady nikdo není, tak to nic, musíme. Musím počkat, jestli tady náhodou někdo nebude. Bude. Zatím mi nefunguje zvuk, tak se omlouvám. Díky, díky, díky za follow. Každopádně teďka mi vyskočil zas. Haló, kde je? Kde vyskočil? Kolego. To je hezké. Já slyším ten bankomat, jak cvakne. A neslyším luk. A ostatní zvuky. To negonguje tak, jak bych chtěl, děcka. Poraďte mi. Jsem se úplně blbej. To je najednou lidi. Ale. Asi čeká kontrola. Čau, čau, čau. Skočte, skočte, skočte. Nechce mi naskočit zvuk ve hře, nevím proč. Jinak vás zdravím všechny na streamu. Sedneme si na invalidní kolečko. A jedna? Ne, dva. Těsně vedle. No já znám invalida. Akorát co ty zvuky doprčit. Voice chat. Nechci tohle z toho, chci tohle z toho.
Tohle to chci, aby vyšel reproduktor. No a proč mi do prkna nejde zvuk? To mi nikdo nepoví. Už to asi šlape. Tak jo. Doufám, že teda ještě slyším, což teďka asi... Doufám, že to bude v pohodě. Jsou to nějací zdravotníci vůbec někde? Asi ne, co? Mají kanceláře tam někde vzadu, co jsem se nepletu. Nevíte někdo, kde mají kancly? Jestli teda mají? Doužko, viď, tu se to spinká. Tu se taky spinká. Nikde ani noha. Je taky doužko ani noha. To je taky lůžka ani noha. Asi někde ani noha. Ten pán něco chtěl, tak jsem ho neslyšel, bohužel. King 2, vysílačka, ček. Komp, Davis, ček. Taky za odpověď. A ty seš na stanici nebo kde seš? A u hlavních se kempem, kde jsi mě vyboural. A co ještě to zopakuj? Jedno zraněnou osobu. Dobře. Odejděte z té cesty. Potřebuješ tam asistenci nebo to zvládneš? Asi zvládnu. 10-4. Dokumentace si to hezky hodím. 10-4. Dobrý, pojď sem, prosím. Potřebuji backboard. Potřebuji, aby jel někdo s ním, nemůžu říct, že mám víc. Jasně, tak hoď to auto zatím, nebo dobrý, já si hodím na parkoviště. Mám backboard. Ten backboard. To máme oba v autě. Tak ho nahoď, dej tam zavakuj ho a odvezeme ho na Emska potom. Počkám v autě, nebo jsem nebo počkej, přenesem ho asi oba.
Takže uklidni to tam, dík. Nevím. Jo, teďka. Jak to vypadá, přežije převoz? Radioček. A běžel, prosím tě, jde předat personálu. Mě tady nějak zalehly uši zase po cestě. Jste sirén asi. Dva radioček. Company 9ček. Jak to vypadá teďka s tím človíčkem vevnitř? To je zase lidi. Jak to dopadlo teda s tím pachatem? Musíme si vzít vozidlo, já si vám svoje a ty odejď tímhle s tím. Asi zase mi nefunguje zvuk, nevím, proč mi funguje jenom vysílačka.
bude fungovat. Jo, akorát, že ta vysílačka prostě funguje. Fungují ostatní zvuky a nefunguje ten voice, tak to mě takové... Ale co to mi vždycky přehodí mezi stupama a potom nejde ani jeden z nějakého důvodu, nevím proč, prostě to nekomunikuje a přitom to mám stavené jako výchozí. Nějak prostě se s tím nedokážu domluvit, asi jsem ještě na to amatér. To budu muset přenastavit ještě jednou. Jseš na stanici, prosím tě? Už mi odzalehly uši, nebo ještě ne? Co? Dobré. Už jsem měl zalehlé uši, ty pako. Ty? Jo. To z těch majáků a z čeho toho dění na Emskách. Na to si musíš zvyknout. No jo, dokumentace je sepsaná. Okej. Okay. Kamo. Šest dokumentací. No vidíš to? No, takže... Já vůbec nevím, který ty seš naštěstí. To poznáš. Teď jsem tam jedinej. To poznáš. Já ti tam poznáš. To jsem chtěl řešit ještě. To poznáš. Já jsem tu něco ještě vyřešit? Máme tu nějaké drable? No, chtěl jsi vyřešit. Moje povýšení. To je co? Pojištění. Pojištění? No pojistit by ses měl, jak jsem viděl, jak řídíš jako prase. Povýšení. Jako povýšit na sílu jedna. Když si chceš povýšit, tak tamhle vzadu máme věž, můžeš si ji vyběhnout a budeš úplně nejvýše, co můžeš být tady. Povýšit kariérně. Počkej, sedej do auta. Ty kariéro. Proč? Oni si unís. Pomoc. Přesně tak. Unos. Píšu na policajty, máš to zamčený. Jo, nemám. Jsi zamčený. Ale má. Počkej, tak píšu na policajty. Pomoc, unesl mě nadržený, teda nadřízený. Tak napsáno. Tak a půjdeš sedět. No už se těším. Těš se. Můžeš jet? Co? Můžeš jet? Nemůžu, proč bych to dělal? Au, au, au. Samý ostrůvek tady, to je hrozné. Co? Že to je samý ostrůvek. Je. No a ta povýšení, no? Já ti tady daruju řád vařečky zlaté. Hele, a nebo chceš řád čunky zlaté radši? Já chci houby zlaté. Já právě že doufám, že jo. Tak se na to chci jít podívat, jestli si to dobře pamatuju, to místo.
Ježiši Kristi, tady. Tady je to zpráva domova. Já se teď tady snažím poslední dny. Úplně co, no já se snažím celou dobu. Co to jde? Já vím, kam jdem a já vím, že na té stanici je ta věž. Já? Ale já chci kariérně povýšit. Já tu stanici znám. Ano, znám ji. Teď pojedeš doprava. Tady jsou kolegové. No. Proč jdu proti směru? Proč mi neřekneš, ale kolega tam stojí fakt, že jo? Jdem ho pozdravit. On nás bude chtít zbít určitě, když mu půjdem na věž. Ne, ty se zabiješ dveřma dříve. Hej, napoj si mě. Jo, to je kolegové, jo, nejsme nic víc. Hej! Ti říkám, že jsou agresivní. No, tak teď si s tou kolegou pěkně potentoval. To já si tady sednu a budu se na to koukat. No, asi tě nahlásím na perečka, že si právě zmlátil naše kolegy z jiného oddělení. To neuděláš. Oni si, to byla sebeobrana. Každý je sebeobrana. Mě, každý si do mě fakt jako první. Ale já? Každý si do mě fakt jako první. Ej, jasný. Když jo? No a co teď dáme? Nahoru, 10x. A se chceš povýšit. No, jenže oni nás napadají jako první ti hasiči z nějakého důvodu. A prostě potom někdo skočit? Nevím, jako, jak se to dá jinak řešit, kdybychom tam zůstali, tak oni na nás zautočí. Ne, nahoru dolů, po schodech pěkně. Pokud si nechceš žebřík a vyšplat to po žebříku, co? Charlie, potom skočit? Ne, po žebříku, pokud máš vlastní žebřík, tak přes okna klasicky a nebo ty schody nahoru dolů. Já ti to tady budu počítat. A i kdybych sebe vystěl, tak bohužel s tímhle se nedá nic dělat, protože ti hasiči jsou tady prostě agresivní a jakmile někde přijedeme, ať je to zásah, kde hoří, tak oni přijdou a hnedka tě začnou mlátit, takže bohužel... nevím, jak to řešit, řešíme to jiným způsobem. Takže poprvé... Co? Jak to? Už po třetí. No poprvé, já jsem to viděl teďka poprvé, teprve. Po třetí. No dupej, ať neskladneš. No jenže... Víš co? To je takové... Já nevím, jestli je to tou lokací, nebo prostě to, jaké máme uniformy, že ty lidi serem, ale ty NPCčka prostě na nás útočí. Jak na stanici, tak prostě tyhle ty jednotky na nás útočí z nějakého důvodu. Že bych mu nahlásil sekáčko. Já si myslím, že on se zabil ten pitomec. King 2 všem hlídkám. Já žiju. Aha, ty žiješ. Pojď, jdeme do nemocnice asi, ne? Ne. Na vyšetření. Ne, já přece vyběhnu. To s polamanýma žebrama nevyběhneš. Zase si nehraj na pitomce. Ale jo, vyběhnu. Co tě bolí? Žebra, ale to je v pohodě. Já ti dám v pohodě. Já ti říkám, že to povýšení dostanu. Ale ne za cenu vlastního života. Ale ano.
té troube. Kam jdeš? No já tě kontroluji, jestli to děláš správně, jestli nepodhádíš, jestli chodíš všechny patra. Bav! Už zase upad, doufám. Chci zase upad? Kolikrát to máš? Teďka po druhé? Teďka po sedmé běžím. Počítá mu to někdo? Jak mu to jde pěkně od ruky. Já si taky myslím, že tak po páté. Teď jdu po deváté. Šest. No hezky na závěr si zdolali s parakotoulem. No hezky na závěr si zdolali s parakotoulem, jo? Ne, teď jdu na 10. 8. Teď jdu na 10. Jak jako? Kolik? Nejdřív se vydýchej. To bude běhat do nekonečna asi, dokud nedostane to povýšení. Chudák. Dobrý, už se zastav, vydýchej. Tak co, dále ti to aspoň trochu zabrat? Hodno, šéfe! No. Kolikrát jsi to vyběh? 8krát? 10krát. No, když myslíš. Dostal jsi povýšení? Tady máš, prosím tě, prémie za to, že se udržíš v dobré fyzické kondici a vstávej. Nebo ti to ještě vemu ty odměny. Že tě kopnu do koly, ty propíchnutá plíce. Doteď si to vyběhl, tak se budeš muset zvednout a naložit se do auta. Hele, dej si čouda, já potřebuji vědět, kde ji máš propíchnutou. Slyšíš mě? Dej si cigárko, ty pa. Pomůžeš mi vstát, já jenom nějak upad.
Tak po tobě teďka chčiju. Cítíš to, jak tě hezky vlhnou vlasy? No, trochu se napijte vody, prosím tě. A počkej, tak to nepij. Dej si cigárko, já potřebuji vědět, odkud se z tebe půjde. A co se stalo? Opadl si, omdlel si. Potřebuji tě narvat do toho auta, tak se zkus nějak to zmátořit a aspoň se dostat do toho auta. Tě převezu na vyšetření. A pojď, zkus to. Kde tě to bolí? Tady? Nebo na trošku plici, níž? Na levý plíci. V jaké výšce? Tady to vrchní, spodní žebro? Spodní. Tak skoč dozadu. Kurňa, ty jsi to tolikrát vybil, že ti kolegové tady z toho až omdleli. Dýchej pomalu, jako bys dýchal do dýcháku. Bianko, v klidu. Odvezem tě na vyšetření. A tam tě přizabiju, jestli to budou ti stejní co posledně. Hej, vnímáš mě? Se mi tady omdlíš, tak žádné povýšení nebude. Ber to v potaz. Kurva, pardon. Ty už žít nebudeš. Já tak nějak nevidím nic. Tak teď čekám, jestli to spadne nebo ne. Slyšel jsi, jo? Jestli omdlíš, tak žádné povýšení. Já... Už jsem si zase pár... flasek. Zase to pomůže. No to doufej, protože jestli tady skolabuješ, tak místo, aby si byl povýšený, tak exneš. A takový exitus není vůbec nic příjemného. Jak pro koho? No tak prosím tě, opovaž se polikat andělíčky. Andělíčky? Myslíš hvězdičky? Ne, andělíčky. Vystupuj, jdeme. Pomalu, jo, vystupuj, hezky, já ti když tak pomůžu. Nemůžu. Děkuji. No když nepotřebuješ pomoct při nastupování. Pojďme tady, si tě přeberou. No. Dobrý den, já bych tady chtěl oznámit kolega při jednom z cvičení. Došel k úrazu, pravděpodobně si zlomil žebra, můžete si ho prosím převzít a zkontrolovat, bolí ho to na levé straně plíce, asi má zlomené žebro. Super, děkuju. A na který pokoj jste ho prosím odnesli? Jo, neřeknete nic, že ho musíte vyšetřit, no dobře. Tak já si tady zatím sednu. Co škytku, no, on tak nějak jako chudák, jak upad, tak si asi narazil žebro, no. Se mu hůř dýchá. Co říkáte? Jo, už je na pokoji? Dobře, tak. A je v pořádku, jo, dobře, tak já se vám zajdu, děkuji, ne? Zdravíčko. Zraněného, máme to zraněného. Dobrý. Já jsem hasič, já nejsem zachranář. Já tady mám kolegu, jo. Já jsem.
Kalego, kde seš? Haló. Sakra, tu je Lida dneska. Radioček. Taky měl radioček, to taky pořád děláme. Co ty se tu vyblbuješ? Nebyl tu teďka kolega? Omlouvám se, pardon. Co se tu válíš? Tady už ti donesli snídaní, že seš v pořádku, říkali. A ty se tu furt válíš jako mršina na té posteli, stávej. Tamhle vidím na přístroji, že to je v pořádku. Tamhle seš úplně na vlnách, já to vidím. Tady ti donesli ovoce, jídlo, jen si to hezky dej, pitíčko. Tak vedle toho ovoce máš spis, mý zpráv. Spis. Jako to... Tady ten katalog je spis, jo? Ne, dobře. Dobře, no. Tak můžu do něho kouknout, jo? No, já ti to povoluju. Tak co tady píšou? Píšou tady... polámané žebra... psychicky narušený. Nedoporučuje se další pokračování v zaměstnání. Jo. No tady píšou, že seš úplně v prdeli, že u nás končíš prý. A tak čas asi nikoho jinýho zprávu. Můj ne. No. IQ 32. Ty brďo, to jsem vůbec o tobě nevěděl. Krevní skupina Z negativní. Ty vogo, ty seš extrémista normálně. Jo, to se nalezená kapavka. Ježíši Kriste, boha, co jsi si dělal? Nic, to jsem se tam jen čmáral, v pohodě, to je druhý spis. Jo, druhý spis. Já ti dám druhý spis. Všechno na tebe řekli. Tak co, jak se cítíš? Já myslím, že to máš jenom naražené a ty máš pro tyhle žebro, jo? Plíce. Špatně čteš. Jo, já jsem se na naražené žebro píchnu do plíci. A nedáš si cigaretku? Ne, děkuji. Konečně, hoši, se objevíte. Tak co ten sýr? No, to tam píšou, že ho máš za rávkem a že máš kapavku. Já nevím, tenhle sýr. A, dobře, no, něco vymyslíme. Možná. Jako něco. Co seš teďka? Teďka seš fire, doufám, takže ti dáme rotného? Ne, to jsem teď. Tak ti dáme rotný plus. Dík, to ani není. Počkej, já se domluvím a kvůli tobě založíme speciální funkci. No super, já nechci rotný plus. Chci síra jedna. Síre. A jdám jedna. No a jdám jedna, můžeš být klidně hnedka, jestli chceš. Nevystrkuj tu na mě, ty smradlavý. Já už půjdu pryč. Jak se už tě pouštějí. Bylo to drahý, hele. No já to platit nebudu, co si zaplatíš sám. No to teda budeš. Ty jsi do toho přinutil. No jo, ale odvážně se zvrhl po hlavě tam, kde jiní ne. Ty bys chtěl stíru, jo. A jdeme. To bylo dobrý. Pojď pomalu, ať si ještě nahoru něco neuděláš dalšího. Ježíš, já jsem naprosto... To by mě teďka zajímalo, když tu jsme dva a kolegové teďka jsou minimálně 5 z nich je mimo službu a tak dále, jak teďka budeme operovat, myslím, zdravíčko.
Co budem? No když máme mrzáka a pět postavených mimo službu, ty vogo, tak kdo za chvilku bude dělat tu činnost, když půlka zboru bude za chvilku nemožnost něco cokoliv podniknout. Já budu za chvilku v pohodě, mě ho znáš. Jo, poraněné žebro, propíchla plíce a bude za chvilku v pohodě, to říkaj někomu jenom, já tě asi taky suspenzuju na dalších pět dní. Ty tak. Mrzák, fakt, jsi hrozný. Kdyby tě bych smrděl. Nastup do toho auta konečně a nepidlej. Spolu ještě. Máš ho poškrábaný. No za to taky můžeš ty. A já prosím tě. Za to, že neumíš řídit. Prčic. Hele, mohu bych se ho nemknout. A já to kašlu už. No dík se, že se nemknout. Tak jsme si stáhli okýnka. Jsme si stáhli okýnka. Stáhli, ale proč ho suť, dělej. Jo, neboj. Nepříjemná sestra tam byla. Nepříjemná sestra, jo. Jsem ji chtěl poznat na večeři a ona nechtěla. No tak protože to byla tvoje sestra, ty pitomče. Ne, moje ne. Já sestru nemám, pitomče. Proti směru si tady jezdí, to jsou prostě no, to si hrozně jen lidi. No nic. Teď nás razí, já už jsem čekal. No, taky jsem to čekal, nevím co znám, válí ta motorka. Kdyby nám to dali mě možnost domluvit se za zatávku a to na to. Prosím tě, víš, že až budeš kink jedna. No, nebudu. Jak to? Nevím, nechci. Tak můžeš dát mě? To taky nechceš. No tak si vyber. No zase v protisměru a barva, no. Je za chvilku budeme zachraňovat. No říkám to. Ty benzínky to tady narvou. To ať to tam narvou, aspoň nebude muset zachraňovat. To už nebude moc, co no. Mají problém. Chvilku strpení, já jsem dostal mlčavku. Jako mlčavku? Jo, no dobře. Já si tě najdu. Kde seš? Hap, kuk, baf. Leg jak svíň. Ale dostaneš se do té skřínky, nebo jsou zamčené všechny? Toho. Nešlo. Nemyslím. Tak je zase někdo zamkl. No posereš. Ah, tak. Já mám hasiče v autě. Pozor. Koho hra? Rošíka v autě? Jenom jeden. Jo, už můžu. Můžu. Už zas ne. No, tak je tam a už zas můžu, už zas ne. Teď spíš nemůžu. A nevyšťouchávej mě odsaď. Budu. Ty vago. Šikanovaný na všech místech. Ajajaj. Zas to probliklo.
Můžeš to vypadnout? Nemůžu. Můžeš to vypadnout? Já v tom nejsem. Vypadneš z toho? Mně to šlo, ty jsi to rozměl. Tvoje věna. Nešlo. To máš jedna řízky. Nech to. Mě je šikana na pracovišti tu na sofách. Vydrž ještě 5 minut, pak skončíš na stream. Ta? Dostal ses tam? Nevím. Nevíš? Jakýko nevíš? Buď ano nebo ne. Budeš mít kameru, vole. Hele, zopakujme ještě. O, prošel toho kodex, fuj. Nus, vypal. Ne, tebe mám rád. Prosím, že zopakujme, co? Pro koho je oranžová helma? Tenhle se nějaký vadný, prosím tě, ten začal stříkat sám od sebe. Pro koho je oranžová helma? Pro tebe ne. Pro koho? Si to přečti. Chci jména. Uďa, Luďa, Milek. Ještě. Pro jaký hodnosti? Od tebe výše. Co? Od tebe všichni výše to můžou nosit, jenom ty ne. Jak... Nekopej do toho auta, nebo do tebe kopnu ještě jednou. A tenhle ten chce. Já se Maro, do mě nemůžeš kopnout, haha. On krade medicínu. Já nic nekradu. On krade. Já nic neberu, já vlastně dávám. Nic, jsi Santa nebo co? Ježíši Kriste. Ano. Co pak si je? No pojď níž, jestli chceš to povýšení. Počkej, mě něco napadlo. Běž! Haló? Nejseš náhodou za dveřma? Ne. Najzl. To je sneaky hodně. No, zapni ten počítač. Tady ten krám zapni. Tady zmatkni mezerník. John Carson. Povýšit. AF 17. Ne. Jak ne? Sýrer, ne. F-17. Volené číslo neodpovídá. Tu. Dialab spojení nefunguje. Ale tak se pomodlíme. Presně tak, pomodlíme se. Otče náš, jen si na nebesích, požehnej tomu Pakovi a tak dál, aby vše svaté a nikdo mu nedal větší funkci, protože to bude pro naši stanici katastrofa. Amen. Dobrý? Tak jsi to představoval? Chtěl bys říct, že jsi na mě zlej. Já? To hodnějšího tady člověka na stanici neseženeš. Pak jen toho dědulu, co tady pobíhá. Myslíš mě? Ty jsi dědula? Teď tak vypadám a chodí. Ne, myslím kapitánskýho, to je... Ten už tady dělá 1000 let podle zjevu. Možná dva. Že jsi tím přechokou měl knírek, protože... Ty tamhle to jsi fakt ty. Já jsem akorát sundal knírek. A trošku pobarvím kůži, viď? To bylo u zásahu zrovna, ty brďo. Tak
poštěná nemá špinavý oblečení tam. No, protože jsem byl špinavý jenom zevnitř. Měl by si tam dát svůj moderní fotku. Nekopej do toho, rozumíš? Já jsem to jenom zapínal, tady byla strašná zima, teď už to trochu fouká aspoň. Teple. Co tam kradeš? Bude nová fotečka. Tak počkej, někde slušně. Tak se nějak vyfajčím. Počkej, kde to bude hezký? Co tady před televizi, nebude se ti odrážet blesk? Počkej, já si to trošku tady ještě sem půjdu. Tak. Trošku si natoč jako víc na mě. Já jsem na tebe natočený, jak to myslíš, že ne? Ještě to zůstaň, ano, to přesně takhle, jo, přesně tak. Ještě chvilku, počkej. Dobře, měj si pozor, jaký chceš teďka. No počkej, foť to, proč to tu dělám zbytečně? Fotím. A... No pak mi ty fotky doufám pošleš. Už to máš nafocený? Jo, máš to na e-mail. Paráda, ty jsi šikovnej kluk. A já se budu muset pro dnešek už zdálit. Já už taky. No, to je dobře. Tak jsem rád, že jsem... Ale... Tak jsem rád, že ses tady tak pěkně to vyšvihnul a švihlnul sebou. A možná dostaneš to povýšení za odměnu. A kdy dneska? A dneska to nebude, protože nefunguje ten počítač, ty jsi tam byl u toho. Tohle nebude fungovat ještě dlouho. No, je to takové. A dlouho ne, a nějak se to zašmelí, ale nikomu to neříkej. Dobře, já se jdu natáhnout a uvidíme se tady zítra třeba, nebo já nevím kdy. Jako jsem se natáhl já dneska? Ne, ty se natáhl úplně jako široký, tak dlouhý, jako Pako. Tak ale. Zatím, čau vás. Ahoj. Salutuj, vyši No, tak to má být. Ahoj. Zdraví vás. Zdraví ještě pocvičím, než půjdu. Kompany 97, King 27. Děkuji. Není zač. Odteď se sám King 2. Papa. Co? Chtěl jsi něco? Jo. Papa. A za to, že se zrekl, můžeš ty? Takže mi to povýšení. Já ti dám, že za to můžu já. Ještě mi takhle ublížovat. Ještě si do tebe kopnu, jestli se nezvedneš. Jak malá holka, fakt, furt brečí, mám zlomené žebro, dostal jsem facku, hento ono. Tvář se trochu jako chlap. Říkám jako chlap, a ne, že máš zabít nadřízeného, který tě má po. Dobrý.
A už dost, nebo to vezeš na MSK? Říkám, posem. Už dost, nebo to vezeš na MSK, pitomče? Tebe? Tebe nikdy. Chci jdu udělat kafu? Víš, že se spálíš. Au! Tak jo, já se vám dneska omlouvám, že jsem neměl obraz, mám tu tady takové zhoršené trošku podmínky a stala se mi taková nemilá věc, takže doufám, že brzo to bude i s obrazem. Všem, co se tady přidali, vám děkuji, jak Honzíkovi, tak Vrvexovi, a čas Vrvexovi a tak dál a příště to doufám bude už s tou webkou a doufám, že příště bude třeba zítra v podobný čas, případně odpoledne. Takže se mějte krásně, skladejte básně a doufám, že se brzo uvidíme. Čau čau všem. Papalala.